celý díl. 52 letá. Jitka Hladová z Rokycan je 30 let vdaná, má dvě děti a pracuje jako poradkyně pro zprostředkování zaměstnání. Po psychologickém testu jí bylo na detektoru lži položeno 52 otázek a dnes je připravena pravdivě odpovídat na 21 z nich. Prosím, přivítejte Jitku Hladovou. Dobrý večer, paní Jitko. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Jak jsme se dozvěděli, vy jste přijela z Rokycan a počítám, že jste přijela rovnou pro 5 milionů korun. Nepřijela jsem pro 5 milionů, stačí mi menší částka, klidně. To jsem je dobrá skromná, výzva, nepotřebuji 5 milionů. Každopádně jste nepřijela sama, přivezla jste sebou i patřičný doprovod, tedy vaše patrony pro dnešní večer. Přivezla jsem dceru Ilonu Šťáhlavskou a přivezla jsem svého manžela Jiřího Hlada. I tito patroni tady sehrají svou roli. Chudák manžel, to jsem zvědavý. My bychom si měli alespoň ve stručnosti připomenout pravidla. Když se podíváme na obrazovku, zjistíme, že na nás čeká chodí, sympatická pyramida. Tak jisto chodí, kudy sa, jak má vlasy a všecko. Kámo, to tak kurví jako. Odpovědí může přinést od 10 000 až prakticky po 5 milionů korun. Ty otázky jsou rozděleny do 6 kategorií. V té první nás čeká 6 otázek, potom záhy 5, 4, 3, 2. A pak už pohopouhá jedna otázka, která nás bude dělit od té výhry 5 milionů korun. Vy jste už ty otázky jednou slyšela, před několika dny jste byla na poligrafu, tedy detektoru lži, ale vy netušíte, jak ty otázky vyhodnotil sám poligraf, zdali pravdivě anebo lživě. To zjistíme záhy až při pokládání jednotlivých otázek. Pustíme se do soutěže. Jistě. Před námi je tedy první otázka za 10 000 korun. Dobrý. Počkej, dobře, hned jsem tu, já si musím zobrat vložky alebo něče, já to jsem viděl, ale. Sekundu, že? Já potřebuji zobrat vložky, ty koko, k tomuto. To musíme najít při tom. A nemůžu mi to ujist. Dám si do mikrovlnky alebo niečo. Klasický vložky prostě. Měli bychom taky resta poslat na ten, na detektor lži. Byl v píči, no. Prohlížíte se ráda v zrcadle? Ano, prohlížím se ráda v zrcadle. Miluji svý tělo, miluji sebe. Tato odpověď je pravda. Abych se přiznal, paní, tak jsem ani jinou odpověď od vás nečekal, protože jste velice přitažlivá, atraktivní žena. Počítám, že tenhle ten názor sdílí určitě i váš manžel. Je to tak, Jiří? Ano, je to. Určitě. Je to pravda. Znáte to rčení o tom, že lež má krátké nohy, paní? Ano, znám. Byla byste tak laskavá, postavila se na chviličku? No, jak se na vás dívám, tak si myslím, že vy to dnes večer dotáhnete, ale se sakramensky daleko. Kéž byste měl pravdu. Prosím, vemte místo. Děkuju. Ještě mi takhle napadá, když jsme u toho zrcadla, chodí to u vás podobně jako v té pohádce o Sněhurce? Já teďko nevím, co myslíte. No, kdo je na světě nejkrásnější? Ne, tak to ne. Ne. To, tak to ne. Má to úplně jiný rituál. Určitě. Dobrá. Čeká nás otázka číslo 2. Za 10 000 korun. Pustíme se do ní. Jistě. Myslíte si, že jste přirozeně inteligentní? Myslím si, že jsem přirozeně inteligentní. Ano nebo ne? Ano. Co za lehké otázky. Tato odpověď je... Teprve přijde. Pravda. Vládi, čau, děkuji vám, ahoj. Otázku.
Děkuji. Otázky a čtyři pravdivé odpovědi vás dělí od prvního záchytného bodu, kterým je 10 000 korun, výhra 10 000, kterou byste si v případě těch 6 správných pravdivých odpovědí mohla odnést domů. Dobře. Když už jsme u té inteligence, vy jste studovala tuším střední ekonomickou školu. Střední ekonomickou školu v Plzni. Prozraďte mi, jak se ekonomka dostane k ošetřování dojnic. To bylo tak, že po mateřský dovolený jsem nemohla sehnat místo a zastavila jsem se i na státním statku v Rokycanech, kde jsem scháněla místo do kanceláře. Sami řekli, že momentálně mají obsazeno, ale že bych mohla zkusit třeba práci. Slízo, myslí, že tam zůstala 10 let. Že podivovala manžela s někým? Takže pro vás slovo kráva není pouze ne, urážka. Ne, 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 kráva je krásné zvíře. Zdroj obživy. Čo? Že jsi nemluvil do Discordu. Že či myslí, že jako bude nevěrná? Alebo bola? No na 100%, na 100%. Víš, že viackrát? No jasně. Štětky ženy, že? No. Krásný oči. Tam ti říkám, že tam řekne nějakou otázku, jestli měla gangbang. Díko, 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 možná se to nedá vydrž. Pojď aj pipli mi vločky. Tak budu žít. Vločka, či mi pipli. Jako rest, tak kdyby se tam ten moderátor zeptal, jestli měl sex s nějakou nezletilou, tak celý by se tam opotil. No a bych řekl, že se zdržuje komentáře, najebal by tam tomu moderátorovi a utekl ze studia. Minuty mikrovlnka, protein, 50 G's. Otázky číslo 3 za 10 000 korun. Tady je. Už jste někdy něco odnesla z obchodu bez zaplacení? Nikdy jsem nic neodnesla, ne. Bez zaplacení jsem neodešla, ne. Dobré, dobré, Stříza, ty mi povedz. Jo. Odešla jsi z obchodu bez zaplacení ano, někdy? Ano, ano. A co jsi ujebal? Já nevím, když mě bylo třeba 14, ty koko, jak jsem doma ukradl Brumínka. Jsem se doma strčil do trenek a šel. Brumínka, ty koko. No. Tato odpověď je... pravda. Já jsem se teď úplně léka, že jsem špatně pochopila tu otázku. Brogyber, děkuji. Já jsem se úplně... ve které byla opravdu malá dušička, ale no, jak je vidět, tak jo. Se ulevilo a všechno dobře dopadlo. Dobře. Já vám dám maličkou pauzičku a ano. Mám teď jeden úkol právě pro vaše přísedící, protože, jak jste si všimli, před vámi je jedno záhadné zařízení, kterému říkáme záchranná brzda nebo taky právo veta. V případě, že byste v průběhu večera uslyšeli otázku, na kterou byste velice neradi znali odpověď, máte možnost přijít k tomuto zařízení, takhle na něj přitlačit, rozsvítí se světlo, ozve se gong. A v tom případě my otázku vyměníme za otázku náhradní a nebudeme na tu již zmiňovanou otázku odpovídat. Je to jasné? Ano, rozumíme. Mám však za úkol vás upozornit, že bude hůř a otázky budou čím dál tím víc na tělo. Tak mě napadá, pane Jiří, našla by se nějaká oblast, u které vy byste bezprostředně využil právo veta? Já si myslím, že by se nenašla. Nevím. Známe se natolik dlouho, že nejsem si vědom. Držím vám palce, aby vám ten optimismus po celý večer vydržel. Otázka číslo 4 za 10 000 korun. No. Mohu ji položit? Jistě můžete, jsem připravena. Líbí se vám, jak se manžel obléká? Ano, líbí se mi, jak se obléká. Tato odpověď je... pravda. Jasně, že se jí to líbí, když jdeme...
Ona pravdivá odpověď, to je naprosto v pořádku, přesto se zeptám, paní Jitko, vy jste stylistka svého manžela? Dá se říct, že ano, pomáhám mu s oblékáním. Dobrá, podíváme se na pyramidu, zbývají nám dvě otázky k té hranici 10 000 korun, to znamená, je před námi otázka číslo 5, pustíme se do ní? Ano, jistě můžeme. Otázka číslo 5. Umí se manžel chovat ve společnosti? Ne, myslím si, že ne. Tato odpověď je pravda. Prvá podpázovka. Však, ale ten chlap si to jistě uvědomuje. On normálně tleská. Možno naschvál se ani vychovat společnosti, lebo to nenávidí. Lebo ona ho vyťahuje po tých vyjebaných, prijebaných akciách skurvených. My chalani o tým nemáme záujem. Jak s ní Devi, alebo nejaká jen taký blázen, tak proste nemáš rád také veci. Načo? Kto z vás chodí rád s frajerkou na nejaké takéto akcie? Jebe ti? Ja ma doma, kurva, daj mi pokoj. Jak si to vysvetlujete, pane Jiří? Vy jste sice tak zdvořilostně zatleskal, ale nebylo to moc přesvědčivé. Ano, myslím si, jestli teda, když se napiju. Ano, to myslím tak. Když vyrazíme někam na zábavu, tak se napijeme, dáme si alkohol, pochopitelně. A můj manžel má opici, jak se říká. U vás v Rokycanech se na zábavě pije. V Rokycanech třeba, všude se pije na zábavě. Na tu zábavu, na kterou chodíme my, tam se pije hodně. Mám tomu rozumět, že manžel tedy, když si trošičku přihne, tak má nějaký ten problém? Ano, takový jakoby agresivnější. Je veselý nebo spíš agresivní? Tedy. Ne, veselý určitě ne. Jak se to projevuje, paní Jitko? Může se třeba popere s někým občas. Opravdu? No. Dobrá, paní Jitko, máme před sebou poslední otázku prvního kola, tedy když odpovíte pravdivě, čeká na vás výhra 10 000 korun. Ano. Mám ji položit? Jistě. Otázka číslo 6. Styděla jste se někdy za své děti? Ne, nikdy jsem se nestyděla své děti. Ne. Tato odpověď je... Sakra. Pravda. Výborně. Já vám gratuluji. Děkuji. Při pohledu na pyramidu máme splněno první kolo, 6 pravdivých odpovědí a 10 000 korun je v tuhle chvíli jen a jen vaše. Mým úkolem po prvním kole je vám připomenout, že můžete v soutěži kdykoliv skončit a odnést si již tedy zmiňovaných 10 000 korun, ale samozřejmě můžeme hrát i dál, protože za mě tady to hambila. 5 otázek, 5 pravdivých odpovědí přinese tentokrát už 50 000 korun. Ještě důležitá otázka. Skončíme se hrou? Ne, vezmeme si 10 000 a nebo pojedeme dál. Dál? Čeká nás tedy první otázka za 50 000 korun. Pomohla byste svým dětem, pokud by vás požádali o peníze? Ano, pomohla. Vždycky, kdykoliv jsem připravena pomoc. Pokud mám teda, tak pomůžu. Ano. Tato odpověď je... Pravda. To je za otázky. Ty si pravda všechno pro svoje dětka, nie? Abo teda většina. Tomu se říká optimistický úsměv. Zase jedna dobrá zpráva pro vaši dceru Ilonu. Ona to ví. Ilono, nastala už taková situace, že bylo třeba přijít za mámou, poprosit o nějakou tu korunu na přilpšenou. Vzpomínám si, že jednou jsem potřeboval. Podří se, hladas, oproti těm ostatním nuda. Ty nevidíš ten rozdíl, ty bagaňa tupá blbá, že toto je celý díl 23 minut. Jen to malo 3 minuty highlight. To si myslíš, že za z prvej otázky spýtajú, či trtkáva s černochom, alebo niečo? Si bagaňa, však vydrž. Byla asi 100 korunů v nutný situaci a prostě jsem za maminkou běžela a okamžitě mi pomohla. No tak když šlo o stovku, horší by to bylo, kdyby tam nějaká ta nula přibyla. Jedno, kdyby bylo víc, a měla bych na to, určitě bychom to zvládli. Jitko, jaký je váš vztah k financí? Máte ráda peníze? Já peníze miluju, ale pořád je nemám, ale to je ten problém. Pořád jich mám málo. Jitko, čeká nás druhá otázka za 50 000 korun. Dobře. Myslíte si, že vaše matka měla raději bratra než vás? Ano, to si myslím. Měla určitě radši mýho bratra než mě. To si myslím od malička. Tato odpověď je pravda.
Já tady prostě myslí jině, že je pravda, protože by znamená zký tady mám. Druhá pravda v tomhletom kole je za námi. Přesto, Jitko, váš bratr je mladší než vy? Ne, je starší o 4 roky. A přesto se myslíte tedy, že matka měla radši... Určitě měla radši mýho bratra než mě. Jaké bylo vaše dětství s bratrem? Dětství bylo krásný. Jste měli úžasný vztah spolu s bratrem, ale pokud vím, tak se to potom přece jenom maličko zlomilo. Ano, zlomilo se to. Stalo se to tak, když se bratr oženil, já jsem se potom vdala a to bylo kvůli bydlení, že jsme se nastěhovali do stejného rodinného domku, který je rodičů, a tam prostě začaly neschody. Já jsme se nedomluvili, co se týkalo placení, že jo, energie, topení a takhle, a všechno jsme to platili my. A všechno jsme tam dělali my, skládali jsme uhlí, topili jsme, všechno jsme prostě dělali my. Jitko, čeká nás třetí otázka za 50 000 korun. Opět vás mohu upozornit, nebo měl bych upozornit, že si můžete odnést 10 000 korun a pokračovat v soutěži. Zkusíme tedy otázku číslo 3 za 50 000. Máte raději svého syna než dceru? Ne. Mám jim ráda oba stejně. Nedělám mezi nimi žádný rozdíly. Nemám ráda. Zamotala. Tato odpověď je... pravda. Zamotala, tak nám musí opravdu ano alebo nie, takže musel to nějak formulovat. Teď vám spadl kámen ze srdce. Ano, ne, ale já opravdu mám ráda. Říkám ještě jednou tam nomen, nadzvěhne to pobočí. Nechci. Čo jsi zajebal? Tak ji tam ten moderátor přehne. Myslíš, že by udal? To bylo s mojí maminkou, že jo? A jako rozdíl mezi mnou a bratrem. Nechci k tomu dospět, nikdy. Jak vypadá naše pyramida? Máme tady čtvrtou otázku za 50 000 korun, pustíme se do ní? Jistě, můžeme. Čtvrtá otázka za 50 000. Kdyby měl váš bratr finanční problémy, pomohla byste mu? Ne, nepomohla. My se spolu hádáme, tak co by mu pomáhala? Nikdy nepomohla. Tato odpověď je pravda. No, máme za sebou 4 pravdivé odpovědi, už pouhá 1 pravda ve vašem podání nás dělí od 50 000 korun. Opravdu si myslíte, že ten vztah s vaším bratrem je až natolik vyhrocen, že nestojí za to se usmířit a že byste mu opravdu nepomohla? To už jsme se pokoušeli kolikrát a nemá to smysl. Nejde to prostě. To je, jak kdybys měl prostě brácha, alebo segru, alkoholičku, alebo feťáčku, ty kokot. Chápeš? Lebo oni nevědí, jaký je jej brácho. Tak jasné, že ty kokot budeš pomáhat prostě, keď dostal už někdo 30 příležitostí, ty kokot, ako zmeniť všetko a vždy sa na to vyjebal, tak budeš mu to nekonečná ako podávať tú ruku. Však kokot, keď nechce, chápeš, môžeš sa snažiť pomôcť, koľko len chceš, pokiaľ ten človek sám nechce, tak proste má piči. Rozumieš? To nejde. Je to pokiaľ ten sám človek nechce, tak je piči. Ja s jeho manželkou, teda se Švagrovou, sa nedomluvím nikdy. A čím to je? To môžem rovno dělat. Protože to strašne zlý človek. Ublížil vaši rodine nejakým spôsobom? Veľmi. Chcete nám něco k tomu říct, nebo? Nechci, to stačí takhle. Stačí takhle. Dobrá, takže doufám, že stejně stručná budete i u páté otázky za 50 000 korun, protože dobře, tam stačí odpovědět pouze ano nebo ne. Dobře. Ale pozor, pravdivě. Ano. Mám tedy položit pátou otázku za 50 000 korun. Můžete. Pomlouvala jste někdy před synem jeho přítelkyni s úmyslem jí uškodit? Ježiš. Ano. Ježiš. To začíná už teraz. Hnedka to bengla. Tato odpověď je... pravda. To je tím očkom, to zvíjá to oči je budete. Ke získané částce 50 000 korun. Druhé kolo jsme zvládli, dá se říct tam ještě na jedničku s hvězdičkou. Podíváme se na pyramidu. Co říkáte, paní Jitko, těch 100 000 vypadá docela lákavě. Tam od ani, té částky. Já vám řeknu, že tam ani moc nevidím. Se podívejte se mnou, podívejte se tamhle. Je 100 000 korun, zatím nám svítí těch 50, to už jsou vaše peníze. Ano. A ta stovka přijde na řadu jedině v tom případě, že odpovíte pravdivě na další 4 otázky, které vám položím ve třetím kole. Dobře. Čeká nás první otázka za 100 000. Myslíte si, že jsou černoši sexuálně výkonnější než běloši?
Ano, to si myslím, že jsou. Opravdu? Opravdu, určitě. Jak to může vědět? Určitě, asi to myslím, ano. Tato odpověď je... pravda. Tato odpověď je pravda, já sice nevím, proč publiku pánové bílé pleti tleskají, ale budíš, je mi to záhadou. Vy s tím, Jitko, máte nějaké praktické zkušenosti? Praktické zkušenosti. Mohla jste porovnat? Praktické zkušenosti určitě s tím nemám. Nebo se hodně díváte na televizi? Dívám se na televizi. Líbí se mi, sportovci černoši. Když už jsme u těch mužů, protože vy určitě asi nezájmem mužů netrpíte, existoval ve vašem životě nějaký muž, kvůli kterého jste se třeba i trápila? Kvůli mému muži jsem se trápila. Jste se trápila? Ano. Se trápila. Vy jste se trápila kvůli svému muži? Ano, to se trápila svému muži. Trápím se kvůli němu. Teď budu možná trošičku ústnatý a zeptám se, a vy jste se trápila kvůli svému muže tak dlouho, až jste ho podvedla s jiným. Ano, no dá se to tak říct. Jo, jenom tak se dá to dá se říct. To tak říct. Ano. Dá se to tak říct. Ano. Nechcete to trošičku objasnit, nebo? To jako bez otázky, jak odpovědala. Přece, no, normálně zadarmo, jen že by se člověk trápil kvůli někoho až tak, aby ho to dohnalo, no, do spánku jiného muže. Protože můj muž má třeba rád peníze, mě pořád vyčítá, že... Ale to vy taky přece. Já taky. To jste nám řekla. Ale já je právě nemám, on je má. Tak. A on pořád říká, že utrácím za blbosti a prostě, že neumím hospodařit. Nesnáší třeba slovo já nemám, anebo to nejde. No, a kvůli tomu se trápím a potom hledáte někde někoho jiného. Váš manžel nesnáší slovo, to nejde. To nejde a nemá. No, to bych spíš typoval na vás. Ne, to že nemáte ráda slovo, to nejde. Třeba v nějaké situaci s vaším mužem, ale... Ten dvovod jako nájsi... Paní, před námi druhá otázka za 100 000 korun. Položíme je nebo skončíme a vezmete si 50 000? Ne, půjdeme ještě dál. Půjdeme dál. Mám tedy položit druhou otázku za 100 000. Byla byste schopná kvůli muži tmavé pleti znovu podvést manžela? Ne, to bych nebyla schopná. Ajajaj, konec. Tato odpověď je... pravda. Vy jste asi rozmýšlela právě, že ty toto zvukla dopoj na mě. Vidím úsměv na tváři pana Jiřího, ale přece jenom se neodpustím, v té otázce zaznělo s mužem tmavé pleti. Pořád je to 50 na 50 i v tuhletu situaci. Jak vy se na to díváte, Jiří? Jako myslíte, že vypadám taky tmavě? Takže otázka zněla, jestli by vás Jitka podvedla s mužem tmavé pleti. No, já věřím, že ne. Že ne. A žárlivost je vám blízká? No. Já bych řekl, asi byla, ale teďka ne. Asi jsem se naučil nežárlit teda. Jitko, dvě otázky nás dělí od hranice výhry 100 000 korun. Mám položit třetí otázku za tuto částku? Ano, můžete. Položíme. Položíte. Třetí otázka za 100 000 korun. Nechala byste se za 100 000 korun vyfotit nahá pro pánský časopis? Ano, nechala bych se vyfotit. Určitě. No a to bych zbravil a já. Kdyby mi někdo těch 100 000 dal a chtěl mě vyfotit, tak proč ne? Jiko, je tam není jiný kontakt je... v komentářích. Pravda. Co je na tom? Co je to tu? Jste mi už odpověděla, pochopitelně pravdivě. Já když jsem si tu otázku poprvé přečetl, tak jsem si říkal, sakra, že by byl někdo ochoten dát 100 000 korun za to, že ho někdo vyfotí do pánského časopisu. Ono je to vlastně naopak, že jo? Ano. Ty peníze byste dostala vy za to focení, ne fotograf. No jistě. To bych nikomu neplatila teda, abych mě někdo vyfotil. Já mám zkušenosti z bulváru s těmi celebritami, protože ty většinou své fotky naopak nabízejí, že ještě jsou ochotny třeba za to nějakou korunu dát, takže mě to maličko zmátlo. No jdeme pomalu do finále třetího kola, podívejte se na tu pyramidu. Už to vidím. Čeká nás otázka číslo 4 za 100 000 korun, v případě pravdy ty peníze budou vaše. Pustíme se do ní, anebo půjdeme z 50 000 domů? Ještě tu jednou zkusíme. Zkusíme to. Otázka číslo 4 za 100 000 korun. Jsou pro vás bohatí muži přitažlivější? Ano, jsou pro mě přitažlivější. To co je za video?
Rychlý prachy v českých ulicích žrala paní Jitka. Čo, kurva? Ještě bohatí muži. Žrala. Už se na to dívám tady. Mém věku už určitě. Tato odpověď je... Pravda. Já vám gratuluji. Děkuju. Máte 100 000 korun. To bylo za otázka, jenom nepočuji. Třetí pyramida třetího kola je tady pokořena ve vašem podání. Jestli ji víc přitahujou bohatí muži. A co povedala? Ano. Že koho nie je ty kokot? Co, já půjdu vyspovídat vaše partnery. Ano. Jak to prožíváte, Jiří? No, sednu si mezi vás, jestli dovolíte. Tebe, ty si musíš znít, to je blá otázka, že by musí nad tím tak rozmýšlet, že musí odpovědat na to, že keby jsou dvě dvojčata, a čo vypadá úplně totožně, že chání, možná můžu vypadat sympaticky, ty god hoci, jako prostě, že a jeden je prostě úplný, že spí ty god na prechcané madraci a druhý má prostě fullku house jak kokoda a je v plnke, chápeš? Tak to musíš brať. Aby se neporovnával hovno s něčím normálním, víš, musí vy jste retardovaní, že vy to nechápete, že to je pravda. To pochová se len babi, vy jste nementní chalani. Pan komplikátor. Nie, ty god, jak chceš vyriešiť túto otázku správne, aby bola fair zodpovedaná s in rozdielnými chalanmi? Ty dement. Jak by si to chcel vyriešiť správne, ty primitív? Takže normálny sa rovná bohatý, ako kokot? Nie, ty to nechápeš, ty kokot. Absolutne si to nepochopil. Otázka znela, že či ju pritipiahujú viac akože bohatých chlapí, vieš? Ale ty tam musíš položiť tú otázku, keď to chceš ty si zodpovedať, že keby máš ty koko... Dobre, povedzme to takto, že keby to je otázka na teba, že akože sa ti páčia bohaté baby alebo chudobné baby. A predstav si, že by si mal proste Megan Fox, ty kokot, alebo niekoho, ktorá je proste úplne, že nič, ty kokot, bez roboty, bez školy, v píči, proste úplne, že mimo. Alebo proste herečka Megan Fox. Čo by si vybral? Tak si musíš odpovedať, kokot. Aspoň na chvíličku. No, vy jste tady trošičku jako na trení, že jo? Je to napětí. Je to napětí, ale zatím jste nevyužil záchranou brzdu. Vidím, že jste docela otrlý chlapík. Letěl jsem do čodu. Pořád ještě trváte na tom, že neexistuje zatím oblast, ve které byste využil právo veta. No, myslím si, že ta nejhorší oblast už se tady probrala. No to si myslíte jenom vy? Ano. To si myslíte jenom vy? Já jsem přesvědčen, že ne. Ilono, vy můžete být spokojená. Já to prožívám klidně. Zjistila jste, že prachy má maminka kdykoliv půjčí. Ano. A to jakoukoliv částku bydě nemá, že jo? No. Byla by nějaká otázka, na kterou byste chtěla znát, a naopak dnes večer odpověď, kterou bych třeba diplomaticky mohl zařadit do čtvrtého nebo pátého kola? Já, jak už jsem říkala, tak my s maminkou prodrbeme všechno, takže já na všechno odpověď znám. Dala by se říct, že jo. Poradíte mamince, aby se pustila tedy i do dalšího záludného kola, tam už nás tuším čekají pohupové tři otázky, můžeme se vyšplát až na 200 000 korun. Co byste poradil vy, pane Jiří? No, samozřejmě rozhodnutí nechám na ní, ale poradil bych ji, aby šla ještě dál. Co vy, Jelena? Já bych řekla, že to ještě taky zkusí. Přátelé publiku, jak vy se na to díváte? Půjdeme dál? Určitě. Rozhodnutí ale jenom na vás, Jitko. Ještě jednou připomínám, čtvrté kolo, 200 000 korun, tři soutěžní otázky, tři pravdivé odpovědi a peníze jsou vaše. Ale pochopitelně můžeme hru ukončit a vy si odnesete 100 000. Já už a já budu pokračovat dál. Budete pokračovat ve hře? Budu? Já si věřím. Opravdu? Opravdu. Až se mi skoro příčí přečíst první otázku za 200 000, nepřemluvím vás k tomu, abyste si vzala 100 000 a ukončila hru. No já ještě půjdu dál. Půjdeme dál. Nebudu mít zase nic. Dobrá tedy, první otázka za 200 000 korun. Měla jste někdy sex s mužem, který se vám nelíbil, ale byl bohatý? Ne. Neměla jsem někdy takový sex. Tato odpověď je...
lež. Jak si to vysvětlujete, paní Jitko? No. Já jsem 100% byla připravená. Opravdu, když zalovíte v paměti, nepřijdete na takovou situaci? Ne, ne. Určitě ne. Takové rozhodnutí poligrafu, takové jsou podmínky soutěže. Ano. Tuhle tu chvíli tedy končíme. Ano. Bohužel s prázdnou, ale i přesto vám děkujeme za návštěvu. Dobře. A že jste nám poodhalila. To je také, že... váš životní příběh. Dobře. Děkujeme za účast ve hře. Děkuju. Víte, jak bych přesvědčil, že to není pravda? Nevím, no. Jak bych přesvědčil, že to není pravda? Keď bola potom presvedčená, bola odpovedala úplne, že hneď seriózne, že nie. Ani ja tým nerozmýšľa ani sekundu, proste nie. Chápeš, že je riget úplne.